Žijeme v normálním světě, nebo nežijeme? Kdybych doporučoval paní ministryni, aby se setkala s těmi, kteří ty projekty připravovali, s těmi odborníky, a řekla jim, pánové a dámy, možná, že máte pravdu, ale pokud jste nesesvědčili dvojklik, nic nebude. To je neuvěřitelné, to se fakt nedá vymyslet. Kdybych to četl, tak řeknu, to je vymyšlené, kachna. Se zbláznil, ten to napsal. Takže nám se zbláznilo Ministerstvo pro místní rozvoj a takhle chce rozdělovat evropské dotace. A ještě nám to chtějí vysvětlit. To je podle mě neuvěřitelné. Paní ministryně, vy byste to měla zrušit, hodnocení podle času dvojkliku, zastavit páteční výzvu, říct, že se bude hodnotit standardně podle kvality projektu, zda to zapadá do systému, jak je naplánovaná péče v České republice, ne takhle. Čirou náhodou, víte, kde nejlépe se cvičily dvojkliky? Nemocnici pana ministra. Už vím, proč je ministr, protože určitě bylo výběrové řízení, všichni přišli, uchazeči, měli myš, šup, šup, výborně, Arenberger. Sice nemá čas, aby uměl vypsat pořádně majetkové přiznání, ale v klikání je skvělý. Já vím, že to zní nějak z grotesky, ale to je rozklad státní správy v přímém přenosu. A za 3 minuty tady přijde paní ministryně a řekne, mám tady skvělý stavební zákon, Country for Future, kdo bude klikat, ten ji postaví rychleji. A ještě tam bude mít tu nemocnici dobře vybavenou. A pokud ne, vyměňte management. Co pak je úkolem ředitelů secvičovat dvojklik? Sladit a synchronizovat nemocniční čas se světovým časem? Kam jsme se to dostali? To je úplně nenormální. To se fakt nedá vysvětlit. Už nebudu ani vyzývat žádnou ministryni k odchodu, už to nemá žádný smysl, protože kdybych bral jeden po druhém, tak přednesu komplet seznam. Ten práh toho, co ten ministr se může dovolit, je úplně zrušen. Vlastně si může dovolit úplně všechno. A úplně vážně chudáci ředitelé řeší, jestli mají optické připojení na nemocnici nebo ne, místo aby řešili, za ten projekt je kvalitní nebo není. Nevím, který, jak by to řekl slušně, no to se nedá říct slušně, který chorý mozek to vymyslel.